Buďte zdraví, já vás tady vítám v Klubu Evropy, kde je poslední debata, která se bude týkat úlohy, techniky a technologií. Na poslední debatu této lodi vlastně pozvali, nebo přijali pozvání tři muži. Prvním mužem je Patrik Zandl, který je jedním vlastně z prvotních osobností českého internetu. Druhým je Honza Vrbal, který má na starosti sociální sítě nebo social media u Pirátské strany. A třetím je Mikoláš Tuček, který je český herní novinář, redaktor a můžete ho znát z Blade Night Show. Hlavně především. A já mám na vás takovou jako první obecnější otázku, jak vlastně můžou technologie nebo jak technologie ovlivňují přítomnost i budoucnost. To je taková hezká otázka. To je široká otázka. Tak každým aspektem, že říká se, že cokoliv z těch technologií vypadne, tak nám přestane ten svět fungovat, takže v tomhle nás ty technologie ovlivňují vším. Já jsem teď jel do tramvají, přijel jsem pozdě a to jenom proto, že v jízdním řádu nebyla ta linka zanesená dobře, takže už jenom tohle zpoždění, který máme, je vlastně technologický problém, nikoliv to, že já jsem lempl. Tímto se omlouvám, že jsem začal trošku pozdě. Doufám, že to teda vysvětlím. Můžu toto technologie, tak je to jasný. Hmm. Magistrát za to můžeme. No to právě teď nemůžeme říkat. No. Jo, mám odpovědět. No, no, na všech možných úrovních samozřejmě. Já bych vyzdvihnul alespoň to, jakým způsobem se mění už způsob, jakým žijeme, jakým způsobem pracujeme. Přes cloud, to, když jsme dělali vlastně s Tukanem Score ještě dřív, tak jsme ještě chodili před 15 lety do nějaké redakce, tak to už dneska by asi nebylo úplně nutné. Potom ke konci jsme to stejně dělali všechno online. Já se dneska živím tím prací, která před 10 lety neexistovala a za 10 let zase vzniknou spousta různých zaměstnání, o kterých si ještě dneska ani neumíme představit. Takže pokud já dneska pracuji na sociálních sítích pro Piráty, tak to je věc, která ještě před 10 lety vůbec nebyla aktuální, asi si nikdo úplně neuměl představit. A třeba za 10 let zase nebude vůbec existovat a já půjdu tady pod most nebo tady zůstat. Tohle asi tam někdo se strašně vyděsil, že půjdeš pod most, je hezké, že o tebe mají starost. Hele, já myslím, že tohle je jedna ze základních otázek, no jestli ty technologie, jestli nám tu práci přidají nebo nám ji seberou, ale myslím, že jak se historicky mnohokrát ukázalo, tak technologie tu zaměstnanost samotnou jako nezničily, ale spoustu profesí a spoustu povolání zrušily a samozřejmě, jak říkal Honza, spoustu těch profesí ještě před nedávnem nebylo a třeba můj děda, tak ten jako úplně kroutil hlavou PR, co je to PR, jaký hodnoty vytvářej a teďka v PR pracuje spousta lidí a asi třeba zrovna v PR ještě pracovat budou, ale budou bezesporu profese, který už třeba nebudou. Sociální sítě, je to pro vás pobora nebo zneužívání? No, je to obojí, je to už jako návyk, že si ráno vstanete, podíváte se na ty sociální sítě, jestli vám tam někdo nepíše něco jako hezkýho typu, že urgentně potřebuje vaše číslo účtu, aby vám poslal mnoho milionů korun. To se mi třeba za celých jako 20 let na internetu ještě nestalo. Jednou volali z finančáku, ale ty volali jako na telefonní číslo a nešlo ani o 20 milionů. Tak jako tím ten den začnete, tak to je na jednu stranu jako dobrý, na tu druhou stranu už je to zase téměř hraničící s návykem, že spousta lidí zase ten den tímhle začíná, neumí si to bez toho představit a nakonec tím ten den končí a vlastně všechny zážitky mají hodnotu jenom tehdy, když je dáte na sociální síť, aby vás lidi jako mohli přijít obdivovat. Takže třeba já už jako svoje nejhezčí zážitky si vždycky vyhodnotím a řeknu si, ty jsou fakt tak dobrý a hezký, že si je na žádnou sociální síť nedám a jsou jenom jako pro mě a ostatní je neuvidějí. Ale kazal bys mě do sociálních sítí? Myslíš, že by se zvládnul v té době říct, OK, prostě je to pro mě důležitý nebo nevnímám to jako důležitý? Já mám rád jako extrémní situace, takže jednou z extrémních situací, kterou si každý rok navozuju, je, že si vyndám Nokia 8110 starou, prastarou, dám si do ní SIM kartu ze svého iPhoneu a měsíc se snažím být jako na tomhle telefonu, což v podstatě znamená offline. Jasně. Protože to nemá e-mail, dokonce tam není Facebook, jako... Ale myslím, že to umí telefonovat.
Ale už on mi stejně nikdo dneska netelefonuje. Všichni posílají ty e-maily, čekají, že na ten e-mail nebo na ten messenger odpovíte okamžitě a jsou pak překvapený, že to nefunguje, že jim odpovím jenom, když sedím v kanceláři. To není už tak častý. A to je jako měsíc. Za ten měsíc jako si říkám, že je to super, ale všechny to strašně dezorientuje. Ale nejde to vydržet. Jako nejde to vydržet už jenom takové věci jako třeba mapy, což je, nebo plánování dopravy, což je jako moje killer feature. Jízdní řád, já s váma zrovna. Tak to prostě v té Nokii neběží a jako chodit po Praze s tím papírovým plánem, že jo, to vypadáte opravdu jako do blázince, no, takže. Nebo jako turista to ještě. Nebo jako turista, se zastavujou takhle se. Takhle zpomalený turista, tak to je zpátečnický, dobře. Ptají se mě rusky, jestli nepotřebuju pomoct. Slitujou se nad tebou, že chudák nemá. Přesně. Sociální sítě, jestli dávají nebo berou svobodu. Jestli pro tebe nástroj svobody nebo spíš jako zneužívání, nebo jak to vnímáš tu... Já si myslím, že s těma technologiema, mezi který patří sociální sítě, je to stejný už od objevení ohně ve finále, že vlastně vytvoří nějakou novou dimenzi, nějaký nový prostor pro člověka jako takovýho. A ono to pro optimistu a pro člověka s nějakými ideály to vypadá velmi jakoby pozitivně, s tím ohněm si můžete něco uvařit, že jo. A pak samozřejmě se objeví první parta, která vytvoří nějaký louče a zapálí vedlejší vesnici nebo cokoliv. A s těmi sociálními sítěmi a s internetem to není asi úplně jiný. Jako prostor, ve kterém jsme si představovali, že se všichni úžasně propojíme a že budeme moci sdílet věci a abstraktně, než jsme si to vyzkoušeli na vlastní kůži, tak to asi vypadalo o dost pozitivněji, než jak to vlastně vypadá teď, kdy si procházíme takovou tou možná jako divočejší barbarskou fází, kdy vlastně s tím internetem ještě úplně neumíme vlastně zacházet obecně a možná děláme na tom internetu věci, které za 15-20 let budou působit hodně divně, protože ty stopy, které tam teď zanecháváme, tak ty tam jakoby zůstanou, jo? Moje děti uvidí nějaký moje videoklipy, které jsou na YouTube a tak dále, jako poměrně. A takovýhle krutý zážitky a slepý uličky má jistě kde kdo ve finále. No ale samozřejmě je to prostor, který se dá velmi významně zneužít. Typicky se samozřejmě můžeme bavit o, proto je taky dneska PR, tak vlastně důležitý nebo aktuální v určitým ohledu, protože prostě ten prostor digitální přeshraniční se dá zneužívat. A jako pro propagandu se dřív používaly bombardování letákama a tak dále, to byla tak jako v podstatě jediná šance, jak něco někde ovlivnit. No tak dneska máte prostor, s kterým se dá pracovat nejrůznějšími způsoby a teď teprve zjišťujeme vlastně, co všechno se s ním ve finále dá dělat a teď teprve zjišťujeme, jakým způsobem to uchopit, aby internet zůstal nástrojem svobody, aby internet byl nástrojem emancipace, abychom nemuseli utahovat šrouby, abychom nemuseli nic příliš nebo nějak jako regulovat, ale zároveň, aby internet mohl být bezpečným prostředím, který potom nám nepřeteče vlastně agresivita z kyberprostoru do té reality způsobem, kterým bychom si to asi třeba nepřáli. A uvidíme. Může se stát všechno možné. Na světě jsou ukázky a případy, kdy víme dneska, je velmi pravděpodobný, že sociální sítě v některých částech světa, kde ještě ty lidi nebyli tak připravený na technologie nebo nezažili si ten pokrok tak pozvolna nějakým způsobem jako třeba na západě a tam třeba se říká, nebo jsou na to nějaké analýzy, že Facebook pomohl akcelerovat genocidu Rohingů na Barmě nebo že pomohl ke zvolení Bolsonara WhatsApp v Brazílii. Takže to, co vypadalo jako původně jako nástroje emancipace během arabského jara například, tak ne vždycky, tak dopadá v současnosti. Ale co to znamená a co s tím, to já jsem na to malý. Já myslím, že co mě znervozňuje na sociálních sítích je, že samozřejmě ten systém velmi dobře ví, co vám zobrazuje a ty algoritmy si nastavuje sám. A do jistý míry mám pocit, že ty sociální sítě vás jako nemají potřebu nějak challengeovat, že většinou vás chtějí spíš jako hladit po srsti, abyste tam jako zůstali. A čímž pádem spoustu prostě světonázorů vlastně ty sociální sítě pomáhají jako utvrzovat. Což znamená, že potom my v té naší bublině se utvrdíme jako jedním směrem, ale
vedle je bublina úplně jiná, o které v podstatě jako nemáme ani potuchy, protože se neprolíná. A ta se zase utvrzuje v úplně tom opačném názoru a obě ty skupiny si o sobě myslí, že ten druhý je úplný debil. Takže tohle myslím, že s tímhle je potřeba pracovat nesmírně opatrně a zároveň i prostě nebejt odkázaný jenom na to. Přitom mám pocit, že teďka prostě ten feed facebookovej, co se týče nějakých těch jako informací ze světa, tak já nevím, kolik může prostě v průměru mít 60% u spousty lidí. A do jistý míry je to jako hlavní zdroj informací. Tak v tomhletom já to považuji za hrozně nebezpečný, že ty informace jsou vám velmi jako pečlivě filtrovány. A zároveň druhá věc, což se ukázalo třeba u amerických voleb, že opravdu se s tím dá nesmírně dobře pracovat. A takový ty Cambridge Analytics, který vlastně zatím stály, si to dobře říkám, název té firmy, tak ty v podstatě asi z 5 lajků udělají váš jako profil. Tohle mě přijde na jednu stranu jako technologického fanouška úplně dokonalý, to je přece jako boží, a na druhou stranu mě to přijde strašidelný. Já bych k tomu doplnil, k tomu, co říkal Mikuláš, jenom že spousta lidí, čím víc si člověk myslí, že je neovlivnitelný, tak tím spíš naopak ovlivnitelný je kor v současnosti, kdy způsob cílení díky algoritmům, o kterých tady Mikuláš mluvil, na každého z nás, tak je sofistikovanější, než byl kdy v minulosti. A dřív bylo možný, že jo, když se bavíme o PR a o tom, co já třeba dělám pro Piráty, tak byl strýček Sam, který na tebe ukázal na tebe prstem a řekl, ty se přidej k americké armádě. Byla vlastně ta message velmi jednoduchá, velmi srozumitelná. Dneska to algoritmické cílení je na úrovni high-tech technologií, které můžou být militarizované, můžou být používané jako zbraně, ale můžou být stejně tak nebezpečné i ve výchově nějakých konzumentů. Že ano, jo. Takže to nebezpečí je jak korporátní, tak potenciálně teda vojenský, což naštěstí asi není úplně aktuální situace, ale mohla by být. Jo. Prostě algoritmické cílení vyžaduje vyšší nároky na informovanou společnost a na to, aby lidi vlastně rozuměli tomu, do jakého světa se vlastně probouzíme. A ten svět se mění v současnosti velmi rychle a spousta věcí, které platily prostě před 10 lety, tak už dneska nejsou aktuální a my musíme každý z nás vlastně trošičku se informovat víc o tom, jak ty věci v současnosti fungují. Některé věci jsou docela sci-fi, docela neuvěřitelné. Věci, o kterých jsem četl v cyberpunkových knížkách na začátku 90. let, tak jsou vlastně reální. Ještě vlastně to předstihli v mnoha ohledech. Moje oblíbená, no třeba mě se si vždycky rád vzpomenu na scénu z prvního Terminátora, kde se před Schwarzeneggerem schovává ten Connor, nebo kdo to byl tehdy, za nějakou skříní. A mně přišlo jako vlastně vidět to před pár lety bizarní, že ten Terminátor nemá nějakou GPSku, která by ho jako viděla za tou skříní a že vlastně ho nevidí pomocí jako technologií, který dneska má každá druhá armáda ve finále. Jak vlastně vidíte ten vývoj technologií v těch sociálních sítích nebo celkově na internetu? No, to vlastně to, co říkali kluci, to mi přijde hodně symptomatický, že sociální sítě vlastně spíš akcelerovaly to špatný, než to dobrý. Že sice, když se píše v novinách o sociálních sítích, tak se tam píše o tom, jak se vybralo na vozíček pro nějaký chromý dítě, to je samozřejmě jako ta pozitivní zpráva, jenomže to jsou jako nějaký vrcholky ledovce na té dobré straně a na té špatné straně, že pomocí sociální sítě splundrujete celou zemi. A to bohužel vychází z toho, že ta technologie je pravda jako dostupná komukoliv, ale uchopit ji a nějak s ní pracovat, to už stojí peníze, to stojí úsilí, musíte to nějak analyzovat. A i když to třeba jako Facebook nedělá, tak jsou firmy, jako byla třeba ta zmíněná Cambridge Analytica, ale jiný, o kterých nevíme nic, který to dělají, uchopějí, pokusej se pochopit, jak v tom prostoru sociální sítě nějak drivovat to mínění a pak už jako to můžou tlačit a můžou to měnit. A oni prostě ty prostředky mají, ty špatné strany mají většinou hned, protože jsou prostě soustředěný do nějakého klubu. A ty dobrý lidi většinou koukají a jsou z toho trošku vyvalený. A to je ta pozice, kterou my máme teď, že od roku 2015, kdy jsme začali digitální válku s Ruskem, tak jako čumíme na to s prominutím jak puci, že nás Rusko mastí, kde se mu zachce.
a koukáme na to, že jsme tady dvakrát zvolili, a to je jedno, prostě tam toho pána. Jak to řekni? Toho šlechtice nebo Zemana, nebo jak se jmenoval, za prezidenta, v podstatě jako na základě podvržených zpráv. Jasně, proběhlo to demokraticky, po té demokratické rovině, jak my známe, že spousta lidí donesla ty hlasy do těch úren, spočítalo se to, tohle bylo v pořádku, že jo? Ale bylo to drivované někam a na základě nějakých informací, které byly falešné. A v tom prvním kole to bylo ještě víc jako papírově, ale v tom druhém kole už to bylo brutálně digitální. A tohle je ta věc, se kterou se teď musíme začít vypořádávat, jako Česku se nám to nedaří, ostatní země se s tím nějak snaží vypořádávat a tohle byl třeba ten důvod, proč mě se zdálo, že se o to musí snažit nějak piráti. Jasně. Aspoň jako vzdělávat tu společnost v tom, že válka není jenom to, že na vás házejí bomby, ale i to, že vám vyprávějí nesmysly a tváří se, že byste jim měli věřit nebo byste jim aspoň měli dávat prostor. Protože to je demokratické. Takže vnímá, že jsme v nějaký technologický studený válce, která prostě určitě. Je. Já myslím, určitě. Že my jsme hlavně od roku 2015 ve studený válce a my jsme to zjistili loni. To je jako, jako nepříjemný. No možná není úplně tak zlé. Ta studená válka, každopádně ta technologická studená válka určitě existuje a každopádně existuje primárně mezi Spojenými státy a Čínou. My v tom jsme tak trošku na vedlejší roli lodi a týká se to tedy víc než sociálních sítí kyberútoků jako takových, kde vlastně dneska vzniká vlastně nová síť a jednotlivé státy a nestátní subjekty, které jsou velmi aktivní taky v potenciálním terorismu, že si zjišťují, co vlastně dokážou v rámci kyberprostoru udělat a zatím je to takový očukávání, ale když samozřejmě ty kyberzločiny výrazně narůstají a zjišťuje se, co všechno se s tím vlastně dá dělat. Nám se asi by se nelíbila představa, kdyby nám třeba Čína nebo kdokoliv jiný vypl páteřní síť a tak dále, nebo se sebral data všech občanů a tak dále. Stát se může lecos i věci, na které nás v současnosti úplně nestačí fantazie. Každopádně ještě jednou k těm sociálním sítím, ať to nezní jakoby apokalyptické. Já si nemyslím, že se nám to nedaří. Vlastně informovat tu společnost. Já si myslím, že naopak se spousta těch věcí vyvíjí i pozitivním směrem a že ty pozitivní trendy i u nás a zejména u nás s ohledem na některé naše sousedy směrem na východ vnímám vlastně ten vývoj velmi pozitivně, protože což asi je dáno i tím, jak máme vytvořený ústavní systém, jakou máme vlastně tu stoletou historii. Některý naši sousedi na tom nejsou tak šťastně v tomto ohledu, typicky Polsko a typicky Maďarsko, ale můžeme v některých ohledech hovořit i určitě o Slovensku. A určitě nevede cesta přes nějakou restrikci nebo kriminalizaci sociálních sítí, to je třeba tady říct v každém případě, ať to nevypadá, že hořekujeme nad tím, co se děje na sociálních sítích, protože tak to určitě není. V Turecku mají 2 roky zakázanou Wikipedii, což je určitě ta nejhorší vize. To radši, ať je internet plný lží, než aby byl zakázaný. A ať, pokud je ta cesta, jak se vzdělávat, tak informovat, jak se učit s těmi technologiemi pracovat, tak je rozhodně lepší jít touto cestou a myslím si, že se to postupně podaří. Stejně jako se postupně podaří spousta věcí, které si vlastně ještě nemůžeme představit. Typicky na evropský úrovni, když už jsme tady o tom, tak zlikvidovat plasty a tyhle ty věci. Já si myslím, že spousta věcí, které teď vypadají poměrně bezvýchodně, tak za 10 let budeme čelit vlastně úplně jiným problémem. Jak byste vlastně bojovali proti elfům a trollům na internetu nebo na sociálních sítích? Nevím, nakolik o tom můžu nebo chci mluvit, takže radši ne. Jasně. To. Nikdo z nás na to... Ale jo, já bych jenom... To, co dělá Facebook v současnosti, my se kýveme, já jsem si říkal, co se děje. Aha, se kýve loď. Facebook v současnosti vykazuje první nějakou známku odpovědnosti, která je i pro mě nějakým způsobem patrná. Je důležité si říct, že to, co zažívají ti Američani po roce a včetně roku teda 2016 ve spojitosti s tou volební kampaní, kdy došlo, a já teda rozhodně nechci říct, že dezinformace způsobily to, že Trump nezbytně vyhrál, to tak rozhodně v žádném případě nemusí být. Nicméně byla tam algoritmická strategie, a to je prokázaný,
která velmi chirurgicky přesně cílila na nerozhodnutý ženy, tak aby nevolili Hillary, aby odradili v konkrétních státech ty ženy od volby Hillary a měli pečlivě rozsegmentovaný stovky takhle cílových skupin. Což samozřejmě určitou roli hraje. A může to vyvážit nějaký ty procenta v tom finále, ale neovlivní to samozřejmě celou společnost na celý ty její šíři. Nicméně, díky tomu poprvé byl Facebook hnán k nějaký odpovědnosti a nějakým způsobem je tlačen k tomu, aby něco dělal. Kdyby se to nestalo v té Americe, tak Bůh ví, jak bychom na tom my vlastně dneska byli. Možná by se nás nikdo pořád nevšiml. Nicméně, alespoň se děje to, že Facebook alespoň posílil nějakým způsobem teda v Irsku ty týmy a mají tam i lidi, co mluví teda česky, slovensky a dalšími evropskými jazyky. To taky dřív vůbec neexistovalo. A první opatření, které je patrný, je, že na Facebooku vidíte nově, kdo platí za politické kampaně. To je rozhodně správný. Takže jsou tam ověřené identity konkrétních lidí a nemůžete sponzorovat kampaň ve vedlejším státě, typicky politickou. To protože vám to ten Facebook neumožní a zvláště vám to neumožní teď před těma evropskými volbama. A to byl prostě standard. Nějakým způsobem je zmapovaný financování těch facebookových kampaní přes nějaký ruský fondy, přes ten Rosatom. Prostě přes nějakou tu ropnou společnost, která Gazprom, která tradičně slouží k financování prostě zájmu ruského státu. Typicky o něco takového se nicméně pokouší celá řada subjektů. Jo? Pochopitelně transparentně to dělá Evropská unie, na to jsou granty, to je všechno vidět. O něco takového se pokouší Číňani. Velmi často cílí na český publikum teď Tajvan, který se naopak snaží jako bortit ten čínský narrativ. Takže teď žijeme vlastně v globalizovaném světě, v nějakým novým digitálním středu civilizací, kde najednou komunikujeme i se státy a se subjekty jako běžní občané, kde bychom to vlastně dřív jako vůbec nedělali. Ten Tajvan versus Čína je vlastně docela zajímavý příklad. To se děje teď poslední měsíc. Když jsme o té Číně, jaký si myslíte, že má vliv na globální technologický vývoj Čína? Je to nějaká třeba hrozba pro nás, pro Evropu? Nebo... No rozhodně, vždycky se u nás říkalo, že Čína je někde daleko technologicky, prostě, že se z toho nikdy nevyhrabou. A to byl tak jako narrativ, který vzniknul v 80. letech, kdy se tam stavily ty fabriky na šroubky a dělali se tam levné šroubky. Ta doba už je dávno pryč, to jsme o nějakých 40 let jinde dneska. A Čína je technologický lídr. Jako v jakýmkoliv oboru se podíváte, tak má největší množství patentů, největší množství všeho z těch nových oborů, když se podíváte na umělou inteligenci, navigační systémy, zbraňový systémy, prostě na cokoliv se podíváte, kromě těch starých oborů typu parní stroje, tak tam samozřejmě už žádný překotný vývoj neprobíhá. Ale v těch nových oborech, genetika, bioinženýrství, tam Čína se drží buď to těsně za Spojenýma státama, anebo je první. A tohle je obrovská změna. My se tady v Čechách furt utěšujeme, že ty Číňani nejsou inovativní, doprčit jsou. To jsou dneska nejvzdělanější, nejchytřejší lidi na světě. Spou to do sebe 40 let, takže jako my jim začínáme koukat na záda. No a s tím, jak jsme k ním přestěhovali veškerou výrobu, tak máme chytrý lidi, který mají zainvestováno vlastně hromadu společností, ještě se u nich všechno vyrábí a tam jako jenom je otázka času, kdy tohle budou chtít proměnit i v nějaký politický vliv, jo? A vojenský vliv. A samozřejmě pořád říkají, že ne, že jsou spokojení s tím, co mají. Čína s tím tradičně bývala spokojená, uvidíme, jestli ale ta spokojenost vydrží. Že jo? Jsou tam určitý územní spory o nějaký malý ostrůvky, větší ostrůvky i hodně velký ostrovy. Japonsko. Austrálie třeba. Ne, to si dělám legraci, to spíš narážím na Tajvan, ale pak jsou tam různý nevyrovnaný účty regionální, kdy to samozřejmě bouchnout může a my z Evropy na to budeme koukat jako velmi udiveně a budeme koukat na to, že to začalo tím, že se povypínaly elektrické sítě a povypínaly se platební karty a teprve pak začaly jako rozhazovat bomby. A budeme tím... Tak my jsme v celku koukali i na tu Ukrajinu, což je poměrně jako mnohem blíž, že jo? Takže... Tak na Ukrajině, když vypnete platební karty, tak tam se nic moc neděje. No, koukali jsme rozhodně. Takže tohle jsou změny a ty technologie
Je třeba zajímavý, jak jsou cesty do pekla dlážděný jako dobrýma úmyslama, protože když si vzpomenete na Facebook, o něm jsme hovořili dlouho, tak ten před nějakými 4 lety vydal Facebook manifest, sám Mark Zuckerberg ho napsal a říká, že pro ně je Facebook jako taková chráněná zahrádečka, kde se hladíme po té srsti, říkáme si ty hezký slova a oni to jenom algoritmicky zajistějí. A opravdu to algoritmicky zajistili, oni se koukají, jestli na co jako pozitivně reagujete, na co reagujete negativně a snaží se vám neukazovat ty negativní názory. A tam vzniká ta bublina, kdy vy jste v té svojí bublince, tam vás všichni hladějí, říkají, jak jste moudrá a skvělá. A pak jako vyleze, a to je podle mě třeba šok pro ty politiky vzniklý v digitálním světě, že pak vylezou na tu tribunu, na to náměstí a tam ty lidi jako nejsou takhle naladěni a nechtějí hladit takhle po té srsti. A to je jako obrovská změna. A druhá obrovská změna, vy si pak jako myslíte, že jste teda mistr světa, protože všichni ty lidi s váma souhlasejí. Takže to tuto je, víte nejlíp, jak to má být o té jaderné energetice. Sice jste čvůd nestudovala, máte jako nedokončený o půl roku zdrávky, ale jako můžete dělat jaderného inženýra s tím svým názorem a všichni vás v té vaší skupině vlastně utvrzujou. No a pak se třeba stanete ministrem. Že? A myslíš, že to třeba teď se mají nějaký jako osobní rozvoj sociální sítě nebo nějaký jako náhled? No právě, že tuhle sebekritičnost hodně. Fakt si ty lidi myslejí, že to vědějí nejlíp, fakt jsou o tom bytostně přesvědčený. My dva to zrovna víme teda. Vy dva mi to potvrdíte, že ty lidi, který moderujete ty příspěvky, nebo který si čtete pod těma vašima článkama, tak tam nastoupili s tím přesvědčením, že vy jste pitomci, který ten článek jako napsali a netušili o tom nic. Mě třeba lidi vysvětlují, že nevím, jak fungují mobilní telefony, co já jim na to mám říct, jako používám ty mobily 30 let, znám se tady s kdekým, jako tutově vím, jak fungují, ale stejně jako mi tam někdo přijde. takže tohle je jako velká změna, velká zrada. Máte nějakou predikci vlastně, kam až vlastně ty technologie můžou dojít, tak vlastně v tom pozitivním, tak v tom jako negativním smyslu? Tak já jsem se jednou takový svět pokoušel popsat do nějaký imaginace, do nějaký sci-fi povídky, kterou jako chtěli publikovat ve Forbesu, pak mi volali, že je to strašně depresivní, tak jsem to přepisoval. Za prvé jsem si tam vymyslel spoustu povolání typu detektiv. Detektiv je člověk, který jako pátrá v datech a dělá detektivní práci. Prostě když chcete vědět, jestli vaše žena nemá milenku, tak to je prostě nonsens chodit a pátrat, že jo, a zkoumat její, kudy jezdila a já nevím co. Prostě vy si vytáhnete ty logy z těch mobilních sítí, že jo, zjistíte, že v tom domě, do kterého vlezla krátkodobě, vzrostla úroveň CO2 a mírně teplota, takže pravděpodobně došlo k něčemu. Cvičení asi, no. Tak, jako cvičení, spárujete si k tomu ty chytrý hodinky, ze kterých už vidíte, že i ten tepíček tam byl a že 2 hodinky se překrývaly, takže a pak už máte jako nezvratný důkazy a jasně, vy mi dneska řeknete, prosím vás, co tohle je za nezvratný důkaz, že se hodinky překrývají s měřením pulzu a CO2 a teplota a tak. A já vám říkám, to je digitální stopa, to je to samé, jako před 100 lety, 150 se říkalo, že otisk prstu je nezvratný důkaz. Co to je za blbost, to jsou čáry prstu, to můžete padělat. Ale ukázalo se, že ne, že to není tak snadný padělat, že to je prostě něco, co si sebou nesete a ta digitální stopa je to samý. A proto Piráti říkají, že digitální stopa je něco, co patří vám, co je vaše. To není toho operátora, který to změřil. Vy máte vždycky právo si to smazat, máte si o ní rozhodovat, protože to ovlivňuje to, jak v tom světě nakonec fyzicky budete žít a ta manželka by se o vaší nevěře měla dozvědět jako nějak jinak, nebo manžel, partner. To otázka, jestli to vůbec realisticky, jako v současnosti, ve chvíli, kdy nahrajete fotku na Facebook, tak je velmi náročný
zajistit, aby si z ní někdo neudělal memečku v zápětí. Můžeme hovořit tady o DVT, poslední eskapádě typicky. Proto vznikají spousty zákonů, typu zákon na zapomnění, kdy vy máte právo se nechat vymazat z vyhledávače. Samozřejmě, že jako stoprocentně už to nikdy nezajistíte. To, že jste udělal nějakou blbost a nafotil jste se nahej, jak skáčete z hradního okna, tak jako hodně lidí jste pobavil, pravděpodobně si to jako někde někdo uchová, ale do určitý míry se to dá zregulovat tak, aby jednou blbostí jste si ten život nezničil. Otázka je, kde je ta hranice, aby jsme to s těma regulacema zase nepřehnali. Tohle je něco, co se musí jako velmi bedlivě zkoumat, velmi citlivě k tomu přistupovat. Já si rozhodně myslím, že se o tom přemýšlet má. Na druhou stranu nemám tu mladoklauzovskou cestu, že by se to mělo udělat tak, jak to vyhovuje Zandlovi. Prostě o mě nebudete říkat nic špatného a já o vás vždycky, když se mi zamane. Jo. Tak zase v tomhle bychom měli být fair. A kde vidíte vy tu budoucnost technologií? No tak já vás bych řekl něco pozitivního, ale třeba ve zdravotnictví, myslím, že se dokážou úžasné věci. Tak tam jsou jako možnosti neskutečné, ať už vlastně jenom co se týče třeba těch chytrých wearables, nebo jak jim vlastně česky říkáme takhle zpomaleně, tak tam myslím, že se dá ušetřit spousta věcí a pokud ty doktoři se na to jako připraví, tak do jistý míry vás můžou sledovat, aniž by prostě jste tam chodili furt do té čekárny. Teď jako zrovna jsem četl Respektu nějaký článek, že teda ty doktoři jako se k tomu moc nemají, že vlastně je to takový, hele, tohle nechte na nás. A přitom bezesporu jsou nějaký ukazatele, který z těch prostě jednoduchých hodinek dokážou říct, že může být nějaký problém. Ale že no, pak tam přijde ten detektiv, že jo? Pak ty data těch lékařů dostane čínský stát a zjistí, kdo je geneticky nevhodný pro něco. Spočítaj si, jaká je bojová síla armády, že jo, přesně. Ne, samozřejmě to je přesně o tom, aby ty data za komu mají patřit, kdo nad nima má mít kontrolu, jak jsou propojený jednotlivý ty data dohromady a jaký je prostor pro to je zneužít. Když se bavíme o tom, o těch dystopických vizích, tak můžou být stejně tak jakoby pozitivní. V současnosti probíhá technologicky na bázi technologií kulturní genocida v Xinjiangu, nebo jak se to jmenuje, v té Číně na těch Ujgurech, kde je až milion lidí internovaných v reedukačních táborech, což jsou prostě nějaký jako koncentráky, že ano. A Human Rights Watch nedávno teď zdokumentovala, jakým způsobem ty technologie fungují a jakým způsobem pomáhají ty aplikace tam ty lidi dostat. Na jednu stranu samozřejmě máte silný centralizovaný stát a máte ten státní zájem a pak vám k tomu pomáhá ta technologie. Oni se dostali s nějakými vývojáři a s nějakými softwarovými inženýry do těch aplikací, které používají ti čínští policisté a ty v sobě agregují data i z nějakých Wi-Fi skenerů. Kdy oni procházejí tak, jako tady procházíme turniketama do sněmovny nebo v bankách, tak vám naskenují telefon, jo, a vyhodnotí třeba, že tam máte aplikace navíc, co tam nemáte mít. Jo? WhatsApp je podezřelý, když jste dlouho v zahraničí, tak je to podezřelý. Takže na druhou stranu technologie se dají využívat pro kosmický výzkum, který mohou zachránit globální zemědělství, mohou přesně tak způsobit to, že se nám prodlouží životy o dalších 50 let a kvalitním způsobem, že prostě reálně nebudeme mít rakovinu, podaří se ji včas předcházet a tak dále a tak dále. Takže prostě technologie můžou být nástroj svobody, stejně tak jako nástroj zotročení, jaký si neuměli v minulosti lidi představit a možná ani v současnosti. A tak to bylo vždycky, to není asi nic nového. Je to prostě nejenom na té politické reprezentaci, ale i na těch lidech a na té společnosti, jakým způsobem se k tomu postaví, jakým způsobem to budou vnímat. A s jakýma úmyslama a s jakou pečlivostí vlastně se s tím poradí. No zatím si neraděj. Zatím si, myslím, že někde si moc neraděj, někde víc. Já myslím, že vlastně ta Čína je zajímavá ukázka toho, jak i se současnýma technologiema jde zacházet způsobem, který je úplně nepředstavitelný a vlastně film Minority Report nebo spousta takových filmů, které vznikaly před 20 lety zase v Hollywoodu, tak ty věci, které jsou tam v tom Minority Reportu, tak z 50% je to Čína jako reálně provádí, včetně té predikce toho vašeho chování, co teda jako uděláte ten další týden a jestli náhodou
jestli budete dostatečně kulturně etablovaný, civilizačně a tak dále. Takže se vyměnit oko, jestli jako máš. To jo, tak to oko jsem zapomněl zrovna, ale rozhodně se tam predikuju nějaký chování. Ta technika pre-crime, ta byla moc hezká. No, a tom, takže oni to ti sci-fi autoři napíšou a o 50 let to někdo. Jak se chránit, nebo jak se chráníte vy? No, jak se chránit, to není jednoduchý. Jakákoliv ochrana osobních dat je vlastně strašně nepohodlná. To je na tom to nejhorší, že vlastně všechno sdílet je nejpohodlnější. Že dneska každý mobil si odkládá vaše fotky do cloudu, vaše kontakty do cloudu, vaše SMSky do cloudu, všecko máte v cloudu, z kterého to plyne jako kdo ví kam. Takže jako chránit se znamená, že se připravujete o ty pohodlné věci, jako že na notebooku máte ty samé fotky, co v mobilu. Tak tohle je jako první věc. Uvědomit si, že soukromí a nějaký osobní bezpečí není levný. A ta drahost začíná už jako tím, že opravdu na mobilu nemáte ty samé fotky, co v počítači. A že skonvertovat kontakty z mobilu do počítače a obráceně nemáte dělat přes cloud. Jo? Takový ty... Já jsem teda nějakou dobu pracoval v CZ-Niku, kde mě fascinoval kolega, který mi posílal zašifrované žádosti o dovolenou. A já jsem mu říkal, prosím tě, proč mi to posíláš jako šifrovaně, teď je to blbá žádost o dovolenou. A on říkal, no tak, aby jako nepřítel nevěděl, že bude oslabený tým. Takže jako i určitá zdravá paranoia. Zdravá. Tohle mi přišlo možná jako trošičku moc. Na druhou stranu dlužno říct, že mě v CZ-Tiku jako hodně vycepovali, že prostě kontakty nemáte nikde povalovat jako rozšifrovaný. E-mail prostě já si nedovolím provozovat e-mail v cloudu na Gmailu a měl jsem ho tam 10 let, zrušil jsem ho, jsem na ProtonMailu. Ano, ProtonMail je drahý, stojí mě to 10 Eček měsíčně. Bezpečí, osobní data jsou prostě drahý a nepohodlný. Tak tímhle to začíná. Druhá věc, kterou to začíná, je, že to musíme říkat těm lidem. Prosím vás, když si o vás všechno stáhnou, tak jste jako jejich. Ovládnout vás už potom jako není zas tak složitý, když by někdo chtěl. Jako... A teď nemyslím na jednotku člověka, ale tam nejde o jednotku člověka. Tam jde o to, aby masa dala hlas tomu správnému třeba ve volbách, a tím jako něco prošlo. Takže nepotřebujete, aby Zandl zrovna za vás hlasoval, ale potřebujete mít svých, já nevím, 30%. A k tomu ty algoritmy pomáhají. Takže tohle je další věc, jako říkat, že ty data nejsou bezcenný. Žádný z těch dat není bezcenný. Připomínat to těm lidem a snažit se tlačit na to, aby se používaly otevřené technologie, technologie, které ty lidi chránějí, aby jsme věděli, co se s těma datama děje, aby nevznikaly nějaký pofidérní státní datový systémy, do kterých proudějí ty data, a vy vlastně nevíte, co se děje, a nemáte žádnou zodpovědnost. Za mých mladých let, a to už je hodně dávno, jistý pán, který se jmenuje Igor Němec, vesele prodal nějakou databázi ženských z nějaký zdravotní pojišťovny nebo z čeho, a prodal to nějaký firmě, která těm ženským začala posílat vložky. To byly takový ty divoký 90. léta. Ta firma s těma vložkama dodnes existuje samozřejmě, takže ji nebudu jmenovat, aby mě nežalovali, ale tohle je jako přesně to, co se nemá stát. Státní úředník vzal data, někde je líknul, někdo je prodal a začalo se dít jako něco, co se rozhodně dít nemělo. A to přitom to, že vám někdo nabídne vložky, to je ještě ta lepší varianta, co se v současnosti může stát. Samozřejmě, to v té době to bylo. To bylo přesně, no. Jasně, to dneska stačí po ulici, že? Tak. Jak to máte vy? Nebo jak se hlídáte, nebo jak... Já se moc nehlídám a se snažím tam jako nedělat věci obecně, které by jako se mi mohly vrátit, to je boomerang, takže jinak jako jsem na Gmailu, myslím, že úplně veškeré ty chyby asi, které můžu dělat, tak jako intenzivně dělám. Jako, že máš Gmail? To jsi neměl vůbec říkat před Patrikem. A teď samozřejmě už si jdu zjišťovat ProtonMail. 10 Eček unesu jenom tak pro dobrý kluci samozřejmě. Jaký kroky vzhledem k nějakým novým technologiím by měla podnikat Evropská unie nebo Piráti? Co byste doporučili?
Hodně je to věc vzdělávání. To pirátům si myslím jde, hodně k tomu tlačí mladí lidi, aby chápali, že počítač není jenom zábavná skřínka, ale že kolem toho jsou různý procesy, pochody, typu právě ty data. Tak tohle je obrovský úkol. Vzdělávání mladých lidí, přestat jim vysvětlovat, jak vypadali dinosauři před mnoha ty lety, ale jak vypadají ty dinosauři dneska. Jo. A co jsou dnešní problémy? Já vím, že každý učitel ze základky mi řekne, že má smysl mluvit i o dinosaurech. Určitě má, jo, ale ne do takového detailu, jaký se probírají, když nám utíkají dnešní věci, dnešní souvislosti dějepisný, dnešní souvislosti technologický. A my bohužel žijeme v době, která se obrovsky mění, takže ani ty učitelé v tom nemají jasno, což ale znamená vzdělávat učitele, dotlačit je k tomu, aby tohle akceptovali. A to je jako první úkol. Druhý úkol je ve státní správě podporovat otevřený systémy, podporovat datovou zodpovědnost, přijmout ten precedens, že data patří tomu, od koho byla pořízena, nikoli v ten jehož technologií se přenášejí. Takže to je třeba v Čechách fascinující záležitost, že odečet dat z elektroměru, to nejsou vaše data. Vy na ně nemáte žádný práva. To jsou data, které patří ČEZu. Takže vy, když ty data chcete, tak je dostanete na faktuře. Ale abyste měla práva na nějaký jako online přístupy k těm datům, to není. Tohle třeba Německo změnilo. Tohle musíme měnit i my, vědět to. A to je takový jako třetí úkol, který já tam vidím. Čtvrtý úkol je iniciace celospolečenské debaty o těch věcech, aby to nebylo jenom tak, že to předkládá Mark Zuckerberg k věření, že ve svém Facebook manifestu, že udělat chlívečky, ve kterých si budeme žít, že to bude dobrý, aby mu někdo připomněl, že přesně tyhle chlívečky měly v tom filmu Matrix a fungovaly ty krásné bublinky a pak se to jenom vypláchlo, že jo, a znovu se ten chlíbeček napustil tím embryem. Takže už víme, jak to vypadalo, jak tyhle chlívečky fungovaly a jenom taky víme, že jim to buď to tehdy nedošlo, té společnosti, anebo se nechala uníst tou vizí, že to takhle jde, ale spousta věcí, které jde, bychom dělat neměli. Jo, víme to o druhý světový, že umíme uspořádat nádherný koncentráky, strašně efektivní, sinicializovat na to celé hospodářství půlky kontinentu, ale není to nic, co jsme měli dělat. Nic. To vzdělávání myslím, že zásadní. No. A to, zrovna ten dějepis teda to mě úplně jako bolí, když se docela vyznáme v Přemyslovcích, což je hrozně fajn. Ale třeba to 20. století, který je asi jako zásadní samozřejmě pro nás, co všechno se tam stalo a proč, tak tam už většinou se dojíždí taková ta, buď to 9. třída, když už to má každý na párku, nebo ten čtvrták jako na gympu, no. Tak tohle je naprosto zásadní podle mě. Jak se vlastně nějaké technologické trendy jakoby, jsou nějak jako specificky promítané v Evropě nebo v České republice? Přemýšlím, co by se tak mohlo promítat v České republice. Jako. Jestli něco máme, nebo nemáme. Tak ty levnější pivovary, myslím, že docela toho, že se s tím naučili, že už za 1,5 milionu si postavíte vlastně docela slušný pivovar, takže může být v každé vesnici, tak to tady třeba vnímám jako velmi pozitivní. Tam je dlužno říct, že já když jsem jako přicházel do těch telekomunikací v 90. letech, tak Česko bylo brané jako strašně pokroková země. A vždycky, když jste jako potřebovali něco zkoušet jako technologický gigant, tak jste měli dvě země, kam jste to nacpali. Do Rumunska a do Česka. A když se to v té zemi nerozkradlo, takhle třeba přišly ty předplacené karty. To tady T-Mobile jako zaved. A já, když jsem se na férovku ptal toho šéfa, toho celého německého, tý celý německý skupiny, proč to zaváděli první u nás a ne v Německu. On říká, hlejte, když se to jako neprolomí a nerozkrade u vás a my to ještě dáme do Rumunska, tak to v Německu bude jako fajn. Já jsem slyšel to samý a nevím, jestli to je kvůli tomu, že jsme byli technologicky moc pokročilí, anebo že dokážeme jako kreativně vohcat spoustu věcí. Teda. Tohle bylo jako propojené. No. A tohle se teda bohužel jako začalo vytrácet, protože dneska už se k nám
moderní technologie nedostávají, je to vidět na mobilních sítích, kde máme zpoždění, za kým si vzpomenete, bohužel včetně toho Rumunska. Kde nevím, jestli to stihli rozkrást, nebo jak to vyřešili, ale mají. Jaký máš zdůvodněný, že máme takový zpoždění? No. To je jako obsáhlá debata, která zahrnuje konzervatismus. Stručně bys to zvládl. Konzervatismus českých občanů, neschopnost naší vlády tlačit na nějaký inovace. Prostě my máme vládu, která jako má ráda železárny, ocelárny, rozumí tomuhle, ale rozhodně jako nerozumí digitální sféře. To je řepkovej mánům teda. No. A je jako obtížný se posunout od ozubených koleček ke zdrojovému kódu. Tak to je jako další aspekt. A pak je to, že tady máme tři oligopolní firmy, které se jako velmi dobře držejí v šachu a vlastně jim vyhovuje, všem vyhovuje ta situace, jaká je. Státu to, že vybere hodně na daních, protože telekomunikace a energetika jsou jeden z daňových pilířů téhle země. Když chcete jako zvýšit vlastně výnos státu, tak elektřina je super, tam se polovina, že jo, patří státu, takže dobrý. A v těch telekomunikacích je to o něco slabší, ale furt je to jako hodně vidět. Ty lidi neprotestují, oni ty mobilní data stejně zas tak moc nepoužívají a ty, co to používají, to už nějak počúrali, vyřešili a no a těm operátorům to vyhovuje, protože oni plnějí plán. No. A myslíš, že nějaká jakoby lepší vize do budoucnosti, nebo to vnímáš všechno jako kriticky a negativně v České republice? Jo, takhle v České republice, jo. No tak ty volby, že jsou ten první krok. A počkej, volby, jak dopadnou to? No nějak musí dopadnout dobře, nejdy. Jo, takhle. To už jsme zašli do sci-fi, ale... Ne, jako když se nad tím vážně zamyslíme, tak bohužel jako veškeré změny jsou strašně dlouhodobé, protože tomu musí odpovídat nějaká situace na trhu, tomu musí odpovídat jako mentalita lidí a tomu musí odpovídat nějaký státní nastavení jako těch politických elit nebo představitelů. A jenom říkat do televize, že jste si došlápnuli na operátory, aby zlevnili, to nestačí. Taky vy si na ně došlápnete, ale taky jim jako musíte připravit nějaké podmínky, aby se s váma moc nesoudili, protože bohužel to oni můžou. Musíte otevřít ten trh, aby mohl ještě přijít jiný operátor, což ty tři operátory znervózní, takže se s váma budou chtít domluvit. Pak taky tady musí být technologické firmy, které vám na těch rychlejch a levnej datech něco nabídnou. Co my tady máme, že jo? Za rychlý aplikace, jako... Nejsme moc rychlí, přiznejme si to. Nejsme moc rychlí. Zatím. Jako moje vzpomínka je, že jeden z mých prvních článků, který já jsem v roce 96-7 psal, bylo o tom, že se chystá pokrytí pražského metra signálem mobilní sítě. A já, to je jeden z mých článků, který já jsem pak co 5 let vytahoval, oprášil jsem ho, jediná zásadní změna tam byla, že jsem přidal, že vzniklo konzorcium, do kterého ještě vstoupil Vodafone, když jako přišel Vodafone. A to je článek, který já miluju, protože já za něj dostávám co 5 let 1000 korun, nula práce s tím. Furt ho jenom oprašuju a furt se nic nemění, furt ty samý problémy, oni se nedohodnou, tamhle ty brečej, tamhle ten je za špatnýho, kabely jsou drahý, prostě furt to samý, nemlich, nic se neděje. Já dám ještě poslední otázku na každého z vás. Zachrání nás technologie nebo ne? Čtěte vy. Jaký zachrání tě technologie? Hele, je to, nevím, no, říkalo se, že tak fakt nějak jako třeba o tom internetu na začátku, že ty chytřejší lidi budou ještě chytřejší a ty hloupější lidi budou hloupější díky tomu, no. Tak zatím... se to ukazuje. To je dobrý. To je, jako kdybyste to vytáhl. To trošku vidím, že to jako funguje. A jako, já zase technologie nevnímám jako nic špatného prostě. Když se s nima naučíme dobře pracovat, tak to může být jako úžasný pomocník. Ta nakonec analogie s ohněm je úplně jako klasická. Může to být prostě dobrý sluha, ale špatný pán. Trošku mě znervozňuje, že mám pocit, že jsme jako pár let pozadu v tom chápání, co se děje, no. Ale jako, že bych na to teďka vytáhl recept, to teda ne, no.
Já myslím, že to je přirozený, že to tak bylo vždycky, zase stejně jako s tím ohněm. A zachrání nás technologie, co já nevím, co má být jako by ta záchrana, rozhodně technologie způsobí, že budeme žít v jiném světě, než žijeme teď, a určitě v mnoha ohledech, pokud se budeme na věci dívat střízlivě, tak to bude i velmi pozitivní. A tím směrem bychom měli asi upínat svoji energii. Já se přidržím té analogie s ohněm, která je dobrá. Protože vykřesat oheň v tom pravěku, to je něco, u čeho je velmi strmá učící křivka. Tam se rychle naučíte, jak se to dělá, celou tu technologii ovládnete a pak jste ten king. A to je ten důvod, proč oheň jako zvýšil obecně jako příležitost lidstva přežít, protože se to každý naučil, každý to ovládl. Hloupý je, že tyhle digitální technologie mají velmi jako pozvolnou učící křivku. Potřebujete na to studovat jako mnoho, mnoho let, abyste chápali už jenom ty základní souvislosti. A tady vzniká něco, čemu se říká digitální propast, to je bohužel jako rozdíl mezi těma, vlastně jako, který označíme za chytrý a za ty hloupí. A bohužel ty hloupí, co tu digitální propast nepřeklenuli a neabsorbovali do sebe ty informace, nepochopili ty technologie, to jsou ty, co zůstává jako plonkový, pro který vlastně v tom světě přestává být místo, pro který zůstává taková ta otrocká práce typu lámat kámen v kamenolomu, jenže kámen v kamenolomu začínají lámat roboti, takže k čemu vlastně tyhle lidi budete mít? Takže co nám tady vzniká, je obrovská míra frustrovaných lidí, zejména těch starších, kteří jako jasně cítí, že už do toho nikdy nenaskočej, na druhou stranu ty jsou jako v důchodu a už se to po nich ani chtít nebude. Ale pak máme ty mladší, u kterých se předpokládá, že ještě mnoho let by mohli být produktivní, ale oni vědějí, že taky asi nenaskočej tak snadno. A ani jim to nikdo neříká, že by měli. A to je to, v čem zase my v Česku selháváme velmi bytostně. Neumíme ty lidi vzdělávat. Takže já se vracím zpátky k tomu vzdělávání. Tohle je úplně klíčová věc, vzdělávat bohužel všechny generace. Od těch mladých dětí v 6letech, aby u toho tabletu neseděli furt, aby měli diverzní prostředí, aby šli i někdy do toho, jak se tomu říká, ten reál, ten jako život. Život, no, ale teď myslím second life, teď myslím, jako když vylezete, vypnete počítač a jdete ven, no. To... No, už nevím, jak se to jmenuje, ale asi víte, co myslím z kontextu toho vyprávění. Jo, aby měli tu diverzitu. Super, děkuji moc. Tak já bych asi tímto tu debatu ukončila. Děkuji moc všem, kteří se zúčastnili jak dneska, tak během toho těch dní, kde jsme tady na vlastně Portu X byli. A příští týden jsou volby 24. a 25. května, tak určitě doražte a vlastně volte, ať to všechno zvládneme a dokážeme společně bojovat za férový svět. Díky moc. Díky, to dokážeme.